krásných sadů, všeho tam měli, sady, kytky, zahrádky, no to byla vesnička, tam byl Blejn. Tam byli dva doktoři, jeden v nemocnici a jeden sám soukromně, pak byla mlékárna, tam byla, měli tam hasiči, tam měli a svoji dechovku, tam měli jako, co hrajou, tam měli všecko v tom malině. Masnu tam měli jako, s masem tam měli krám, no zkrátka všechno tam měli. Tam byla vesnice jako městečko, no to se nedalo. To jsou vzpomínky.